Vánoční svátky jsou dobou, která je kulturními pořady přímo nabitá. Stejně tomu je i v Uherském Hradišti, kde do kalendáře akcí mohutně přispívá také zdejší základní umělecká škola. Během několika málo dní totiž nabízí přehlídku všech svých poboček a většiny svých oborů. Možná nejpůsobivějším počinem byl ale čtvrteční koncert v Klubu kultury. Ten totiž do slovácké metropole, jak poznamenala ředitel základní umělecké školy, přinesl skutečné Vánoce. Ten dnešní večer byl překrásný, protože se tady vystřídali na pódiu všechny obory výtvarný, hudební, taneční, literárně, dramaticky a naši učitelé odvedli nádhernou práci. Mně se to velice líbilo, jak jsem říkal, pro mě dnes začali Vánoce. Děj večera vtáhnul návštěvníky do vánočních zvyků i klasického příběhu o narození Spasitele. Více jak hodinový program ale dokazoval, že i natolik známá látka se dá ještě pořád pojmout originálně, s kouzlem a lehkostí. Za představením, které propojilo tolik složek do fungujícího celku, stála samozřejmě hromada práce. A to vše s vědomím, že vánoční koncert děti předvedou jen jednou jedinkrát. Každý koncert je originál, protože na každém koncertu vždycky vystupují žáci s novými a novými skladbami. Jako nikdy se nestalo, že by ty koncerty měly stejná čísla a stejní žáci. Po každé je to jiné. No a o těch Vánocích je to komponované, je to promyšlenější ještě, že to má ucelený charakter. Tak proto je to takové zajímavé a divácky velice příjemné. Kdo tentokrát taneční koncert zmeškal, má opravdu čeho litovat. V týdnu před vánočními svátky ale ještě pořád běží šňůra koncertů žáků hudebního oboru.